Ahoj, prodejna Inland Centrum Budějovická. Dovolte, abych vám dneska představil jeden z nejoblíbenějších fitness modelů na trhu. Jedná se o K2 z kolečky o průměru 84 mm. Na ukázku tady máme pánský model v designu pro sezonu 2021. Jedná se o brusle K2 Fit 84 Boa. Stejně potom vypadá dámský model K2 Alexis 84 Boa. Technicky je vlastně úplně stejný, liší se pouze barevně a ty dámský Alexisky jsou potom ještě trochu liší tady v oblasti lítka, kdy to lítko má je více vykrojený takhle do účka, protože ženy mají anatomicky tvarovaný nebo posazený to lítko níž. Nicméně jinak je technicky ta brusle úplně stejná, takže to, co budu říkat, platí jak pro ty Fit 84 Boa, tak pro ty Alexis 84 Boa. Obecně se jedná o jednu z nejoblíbenějších bruslí na trhu. Je to dáno tím, že používá 84 mm kolečka, který patří k těm nejžádanějším a nejprodávanějším. V poslední době patří ty 84 spíš k pomalejším a menším kolečkům, přece jenom se s příchodem tří koleček používají čím dál větší a větší kolečka. Takže ty 84 na dnešní dobu jsou určeny spíš na pohodovou rekreační jízdu, rozhodně nepatří mezi vyloženě rychlejší brusle a dají se teda doporučit na nějakou pohodovou rekreační fitness jízdu nebo klidně i pro začátečníky, prostě pro každého, kdo se chce v pohodě projet a nevyhledává na těch bruslích vyšší rychlosti. Ty brusle teda používají kolečko průměru 84 a tvrdosti 80A. K2 tedy používá hodně měkký kola. Ty měkký kola 80A nepatří mezi nejrychlejší a nejodolnější. Na druhou stranu jsou hodně komfortní. A je tady vidět, že opět K2 tím nemíří vyloženě za rychlostí, ale spíš za tím komfortem, takže jsou tady použitá velice měkká kolečka, které mají dobrou přilnavost, dobrý tlumení nerovnosti. Co se týče ložisek, máme teda ložiska Twinkem 7. Ty jsou výborný, jsou to nejlepší ložiska, které se standardně na trhu do 84 kolečkových bruslí používají, takže ložiska Twinkem 7 výborný a v kategorii bruslí z kolečky 84 výborná záležitost. Po zajetí jedou velmi rychle, tiše a jsou velice kvalitní. Co se týče podvozku, máme tady klasický hliníkový podvozek. Ten hliníkový podvozek je velice spolehlivý. Na druhou stranu faktem je, že K2 potom ještě na vyšší modely s většími kolečky používá silnější hliníkový podvozek. Tady to je ten klasický, který se používá na nižší modely. Zase je to dáno tím, že u těch větších koleček při té vyšší rychlosti hodně oceníte ten tuší podvozek. Přece jenom tím, že tady ta brusle nemíří do rychlosti, tak z toho důvodu tady K2 používá klasický hliníkový podvozek, který ale na druhou stranu je absolutně spolehlivý a nejsou s ním vůbec žádný problémy. Takže spolehlivý hliníkový podvozek. A co se týče botičky, tam to je hlavní trumf. K2 jednoznačně se jedná o jedny z nejpohodlnějších botiček, co se týče bruslí na 84 na trhu. Jsou měkonký, jsou perfektně vypolstrovaný, jak vidíte, takže ta brusle je opravdu velice, velice pohodlná. K2 je pověstná tím, že dokáže ta brusle, pokud je to originální K2 katalogová, že dokáže tu nohu perfektně obepnout a dokáže tak jako rovnoměrně tu nohu rovnoměrně být pohodlná na té noze, jo? Že se tak dokáže natvarovat, přizpůsobit tvaru nohy, ať už máte širší nohu nebo naopak užší nohu a potřebujete ty brusle stáhnout, tak ta brusle se dokáže dost přizpůsobit a opravdu jsou velice, velice měkoučký uvnitř. Zároveň tady K2 používá ještě takovej klasický vysoký skelet. Opět je vidět, že tím K2 míří spíš na klasickou rekreační fitness jízdu než na sportovní styl. To znamená, ta bota je ještě vysoká. Má za úkol hlavně podpořit stabilitu kotníků a primárně není udělaná pro nikoho, kdo tráví 90% času jízdou v předklonu s rukama za zády. Nicméně tím, že ta brusle je dobře šitá, má tady to perfektní vyměkčení, má nízko posazený klou, tak pustí už i do té sportovnější jízdy nebo respektive do toho sportovnějšího postoje. Takže primárně spíš vyšší komín, ale ten flex je dostatečně měkký na to, abyste si mohli zajezdit i sportovnější jízdou v předklonu. Zároveň ty brusle jsou velice oblíbený kvůli zavazování. Máme tady zavazování boa, což je asi nejpohodlnější zavazování na trhu v současnosti. Jak to funguje? Pokud chcete brusle rozvázat, chytnete jazyk, vytáhnete kolečko směrem ven a brusle je rozvázaná. Pokud chcete potom brusle zavázat, kolečko zmačknete, utahujete ve směru hodinových ručiček. Je to velice spolehlivá záležitost, vidíte, že to utahuje úplně pevně, úplně perfektně, takže kdo chce pohodlný zavazování, určitě je to jedna z nejlepších variant na trhu, nebo respektive je to momentálně nejlepší zavazování na trhu, co se na 84 v rámci rychlozavazovacích systémů používá. Na druhou stranu, kdo chce mít 100% jistotu, pořád je to nějaký mechanismus, kdo chce mít prostě 1000% jistotu, že se s tím nikdy nic nestane, tak ať zvolí tkaničku, nicméně v rámci rychlozavazovacích systémů je to velice, velice spolehlivý.
K2 zároveň používá i velice pěkný stélky. Ještě bych rád tady upozornil na všitou podporu klemby, to je taky fajn. K2 používá i velice pěkný stélky dvouvrství, což je v rámci nějaký sériový základní vložky, kterou v bruslích dostanete, velice pěkná záležitost. Tím, jak jsou dvouvrství a nahoře je taková měkká pěna, tak opravdu člověk stojí měkoučkým a jsou už hezky přetvarovaný. Zároveň jsou docela silní, takže trošičku pocitově na první nazutí zmenšují tu botu. K2-ky vždycky doporučujeme brát přesně spíš přesně na nohu, protože se trochu vymačkají a i ta vložka trošičku zkresluje velikost. Nicméně i ta vložka potom spolu s tím perfektním měkoučkým polstrováním a měkostí té botičky podporuje ten maximální komfort, který ty K2-ky mají. Takže je to taková brusle určená úplně v pohodě pro úplný začátečníky, klidně ty menší měkký kolečka jsou takový hodně skovývavý, ta brusle je ještě hodně stabilní, hodně obratná. Ten už je pořád relativně krátký, to těžiště je pořád nízko, takže ta brusle je hodně stabilní, hodně obratná na běžný fitnessko, takže v pohodě pro začátečníky, mírně pokročilý bruslaře, anebo i běžný bruslaře, který už na bruslích umějí, ale nevyhledávají prostě vyšší rychlosti a chtějí spíš menší, měkčí kolečka pro pohodovou klidnou fitness jízdu a zároveň preferují co nejpohodlnější botičku. Právě z toho důvodu jsou potom ty K2-ky tak populární na těch 84-kách, takže pro každého, kdo se chce pohodlně projet a nehledává vyšší rychlosti, tak je to výborný model.